dámy a pánové, toho opitého Mexikánce si vůbec nemusíte všímat, ten tady od rána popíjí svoji oblíbenou tequilu. Pokud by někdo z vás měl v sobě nějakou zbraň, tak ho můžete zastřelit, ale nejlépe ze zadu, ať o tom neví. Míra přibral. Dámy a pánové, během této westernové scénky se na našem hlavním náměstí bude střílet, takže toto informace pro rodiče s menšími dětmi. Jak uvidíte, že někdo nosí zbraň, doporučím dětem zacpat uši, pak je samozřejmě můžete zase odecpat. Tak, já když se podívám z okna, které zde nemám, tak vidím, že k nám do města již pomalu výjíždí slavný Pacific Express, který přijel ze Spojených států amerických přes celý oceán. Dámy a pánové, milé děti, vítejte na divokém západě roku 1870. A pokud mě mé oči nematou, a věřte, že nematou, tak vidím dvě největší legendy z dob dějin divokého západu. Ten muž té buřince je obávaný pistolník, slavný karetní hráč a ještě slavnější lékař. Doug Holliday. A ten muž po jeho levici je ještě slavnější ochránce nevinných, šerif, ale hlavně maršál Wyatt Earp. A o obou dvou těchto mužů je známo to, že rádi vyhledávají dámskou společnost. Hej, Dagu! No, je tady nějak mrtvo, co? Slyšel jsem, že tady všichni od božího rána chlastají a pak spí. A pak zase chlastají a zase... Jo. Proto jsme tady, aby jsme tady udělali pořádek. Jo. Ale to počká. Nejprve by to chtělo společnost nějaké krásné dámy, co, Dagu? Jo. Kdo se hlásí dobrovolně? Asi nemají ruce. O, Dagu, co to vidí oči, ne? Zdravím vás, pánové. Dobrý den, dámy. Možná, že si dej jméno. Margarita. Já jsem Juanita. Dámy, nenajdeme místní podnik, kde jsme se mohli občerstvit. Táto krásná velká budova je náš městský salon. Duže, doprovodíte nás. S radosťou. Já si teda vezmu Hej ty, vem ty kufry. Ani na bok. Prosím, kufry nehrnej. Česká
A to je co? To chceš ty špinavý Mexikáne? Já jsem od práce jako psa. Máš štěstí, že zde máme nějakou společnost. Tudíž musíš zanechat své společnosti. No bo bez ukúpli pánu doktorovi. Už toho mám vážně dost. No tak. Adam, vy toho muže znáte? Bohužel poznám. Je to můj manžel. Jde zpět a zase odmítí. Jak bohužel oblitý. Zároveň mě si říkala, že jsem tvoje třetí. Ale to si je mladý a třetí. To se změnilo na mě. Já ti říkala, že ho A tráví. vůbec vládu. Hej! Adam! Nemáš tak rádo mít poklizené kozy? Co tady děláš? Adam, musím vám oznámit, že budete brzy vdovou, ano? Tak od práce, to už mě nebaví. Jsem já. Vyřešíme. Janku, ty máš ale kliku. Pojďte. Mám. Jo. Je tvůj. Já mi spadí, jak vedě ruku. Nahoru ty ruce. A to spadí tomu špinavým Mexikánovi. Vraň se ty špinavce. Doraž ho. Otoč se. Otoč se. Zajmi ho. Nebo strach. No, vy dva jste. V životě jsem o vás neslyšel. Já jsem Pedro. Pedro, jakáž vykažka. A to znamená, že jsi jeden z bratrů Pedrových největších banditů na světě. Jo, jak asi máme problém? To je velký, já myslím. Kdo? Nikdo. Mexického kamaráda? Ty velké holky asi onkle nebo dostali pár. To je co? Lehni. Ale na svítu! Já tu hledám El Diabla! Neviděl to? Ty! El Diabla? Nebo ty? Tam je! Ten prcek. Tohle je El Diabli! Co se říkám? Ať vy ho tu tak uvidí. A tak to byste měla spakovat. A co jste nám přines? A co to je? Ona stupenka na El Diabla. A kdo pak ji obdrží? Tak kdo má dneska narozeniny? Přátelé, mezi vámi někdo, kdo má dneska narozeniny? Tak mana, pojďte mezi nás. Pojď. Dělej. Bez chlapa, pojď. Hej, Daku! Bratří v pořádku!
Ležet na té ženici. Dolní mám fitrátos! A čačíku na židlitost, čubitost na divadlo. Tak, dámy a pánové, milé děti, abych mohl ještě hovořit v divadle, tak použiju tuto kouzelnou hůlku, kterou vynalezl padre Don Hohenstein, abych vám představil účastníky dnešní westernové scénky. Takže zde opitý a mrtvý je naopak zcela živý a střízlivý náš milovaný Franky alias padre Don Hohenstein. Zde Calamity Jane, která odváží kufry, stvárňuje naše Ivetka, s kterou můžete jet s jejími krásnými koně do lesa na projížďku. Senioritu Juaniku stvárňuje naše Verča, kterou můžete vidět v obchodních hodinách na Araně s Nikojem Anízem. Senioritu Margaritu stvárňuje Vicky, kterou můžete potkat v salonu. Tady malého El Diablíka stvárňuje náš milovaný Oliverek. Zde mistra Daka Holiday. Zač ty musíš vyjít ven, a tě viděl. Stvárňuje náš, takže já jsem nepředstavil, můžete dneska, ale můžete, tak nevadí. Náš milovaný místní štorba, špinavý Sanchez, Nitran a tak dále vím. Aktive, ano. Tak a dámy a pánové, teď se všichni podívejte nahoru do nebe. Do toho krásného modrého nebe. Tam bydlí Bůh. Když si podívejte dolů, na toho muže, který stvárňoval Léta Erpa, to je náš božský režisér, božský El Diablo, Mr. Ramiro. Nakonec největší padouk alias Pedro. Tak je mezi vámi Samuelí Clemens, ano? Mě zajímá, kolik jsem o Frankovi slíbil za divadlo, že si tak poklání. No, to bych chtěl. Přátelé, ještě dotaz jeden, jo? Já tady mám takový pohromadě, ano? Mně se stává po téhle scénce, že za mnou proudí davy lidí a davy dětí a dospělých a starostně. Zdali je tento kol pravý, přátelé, ano? Tak já vám teď předvedu něco, co jste v životě neviděli a už nikdy neuviděli, ano? Takže nastražte své oči a uši, soustřeďte veškerou pozornost na mne, abyste nezemřeli hloupí, protože já vám prozradím jednu věc. To teda vítám. Tento kol, přátelé, je zcela zaručeně a jistě, teď se pozorně dívejte, pravý, ano? Je pravý. A tento kol, co drží tady seniorita Juanita, ten je můj. Ne? To je můj. Ten je zcela zaručeně levý, ano? Děkuji vám za pozornost. A dámy a pánové, tento kol si drží nám také výstřílí. Tak, správně, Sanchez. Takže dámy a pánové, prozradím vám na program přesně 14. hodině.